Milí diváci, přinášíme unikátní záznam mše svaté z roku 1989, při níž Jan Pavel II. Svatořečil Anežku Českou. Někteří naši svědci prošli v našich dějinách dlouhou cestou ke kanonizaci. Jednou z nich je svatá Anežka Přemyslovna. Kardinál Tomášek připravoval několik let její svatořečení. Důvod, že její svátek, původně slavený 2. března, byl přenesen na den její kanonizace, spočívá v tom, že její svatořečení je úzce spojeno s událostmi revolučního období roku 1989. Ona nechtěla zasahovat do veřejných událostí ve své době, když měla politický vliv, ale zasáhla do nich bezděčně svou kanonizací v naší době, svým postojem zřeknutí se moci a sestoupením z hradu do podhradí. Touto svou životní volbou, kvůli které vlastně byla kanonizována, se stala po 700 letech mocnou výzvou pro dnešní den. Jako by chtěla na začátek dalšího úseku našich dějin postavit svou životní zkušenost světice. Zříci se moci nad druhými a jí sloužit těm nejpotřebnějším. Postoj nechtít především vládnout, ale sloužit je základním postojem pro úspěšný rozvoj lidské společnosti. Svým svatým životem, který napodobuje Krista, jenž nepřišel, aby si dal sloužit, ale aby sloužil a dal život pro druhé, svatá Anežka zůstává aktuální, moderní výzvou i do dalšího údobí našich dějin. Její postoj je hnací silou pravého rozvoje každé lidské osobnosti i celého lidstva. V duchu naší svatováclavské tradice, která se ubírá stejným směrem jako život svaté Anežky, pokračujme po spolehlivé cestě našich duchovních tradic a oslovujme společnost svědectvím svého života, které je řečí, již dnešní náš svět rozumí. To jsou slova z pastýřského listu kardinála Miloslava Vlka, arcibiskupa pražského, která napsal k 20. výročí svatořečení svaté Anežky České. Spolu s ní byl také svatořečen krakovský rodák Adam Albert Chmělovský, ke kterému má zvláštní vztah právě Jan Pavel II. Byl obrovskou výzvou ke kněžské službě, byl nadaným malířem, jenž zanechal umění a začal se starat o krakovské ubožáky a nejen to, stal se dokonce jedním z nich. A právě v něm nalezl seminarista Vojtila zvláštní duchovní oporu a příklad, vzdálil se od umění, literatury a divadla a učinil radikální rozhodnutí pro kněžské povolání.
Nasloucháme potlesku téměř 10 000 poutníků z Československa a 8 000 z Polska, kteří se sešli v chrámu svatého Petra ve Vatikánu, aby byli svědky historické události, významné nejen pro věřící v tehdejším Československu. Kanonizační obřad uvádí kardinál Angelo Felici, který stál v čele kongregace pro svatořečení. Můžeme připomenout průběh tohoto obřadu. Svatý otec zahájí mši svatou. Kardinál Angelo Felici požádá papeže o kanonizaci svaté Anežky České a bratra Alberta vlastním jménem Adama Chmielovského. Domine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Pax vobis. Fratelli e sorelle carissimi, nejdražší bratři a sestry, církev nás učí, abychom pokorně žádali od Pána odpuštění, abychom byli jednoho dne mohli být přijati do věčné slávy spolu s jeho svatými. Tato prosba zvláštním způsobem dnes stoupá z našich srdcí. Připravujeme se prohlásit za svaté Anežku Českou a Adama Alberta Chmielovského. Kéž se jednoho dne můžeme připojit k ním v nebeské liturgii chvály. Nyní uznajme naše hříchy a vzývejme Boží milosrdenství, milosrdenství Boha, který je třikrát svatý. Miserere nostri Domine, mea peccatibus tibi. Ostende nobis Domine misericordiam tuam, et salutare tua nobis. Misereatur nostri omnipotens Deus, et dimisis peccatis nostris, perducat nos ad vitam aeternam. Amen.
Beatissime Pater. Svatý Otče, Svatá Matka Církev si žádá, aby vaše svatost zapsala blahoslavené Anežku Českou a Adama Alberta Chmielovského, aby mohli být vzýváni jako takoví ode všech křesťanů. Anežka, dcera českého krále Přemysla Otakara I. a jeho druhé manželky Konstancie z rodu uherských Arpádovců, se narodila patrně roku 1211 v Praze. Už od dětství z důvodů sňatkové politiky své dynastie musela žít daleko od rodiny. Nejprve v klášteře u cisterciaček ve Slezské Třebnici, kde se naučila prvotním základům křesťanské víry od své tety, vévodkyně Hedviky, později svatořečené. Pak v severočeských Doksanech u mníšek premonstrátek. Pak byla poslána na dvůr rakouského vévody do Vídně a zasnoubena s Jindřichem, synem císaře Fridricha II. Strávila 5 let na dvoře rakouského vévody Leopolda VI. Zde zrálo její rozhodnutí zachovat si panenství. V roce 1225 byla svobodná od snubního závazku, smluveného nezávisle na její vůli, a vrátila se do Prahy. Věnovala se pokání, životu modlitby a dobročinnosti i dílu lásky. Odmítla ruku dalších uchazečů o sňatek, anglického krále Jindřicha III. A samotného císaře Fridricha II., aby se zasvětila úplně Bohu s nerozděleným srdcem. Když se dozvěděla o způsobu života, jaký vedla v Assisi Klára a chudé sestry Damianitky, byla tím oslovena a podle příkladu svatého Františka z Assisi, přitahována tímto ideálem, se mezi lety 1232 až 1233 ze svých statků a s pomocí své matky a královského bratra Václava I. jala vybudovat v Praze špitál a péči o nemocné a o jeho vedení svěřila řádu křižovníků s červenou hvězdou. Ve stejné době postavila i klášter svatého Františka, kde brzy začaly žít první sestry v českých zemích, chudé damianitky. K ním také roku 1234 sama Anežka vstoupila. Její rozhodnutí mělo veliký ohlas a samotná svatá Klára poslala Anežce první ze 4 dopisů plný chvály a povzbuzení. V klášteře byla pak od papeže Řehoře IX. Ustanovena představenou, žila v něm 48 roků a vedla komunitu s láskou a horlivostí i příkladem svého svatého života. Její spiritualita byla kristocentrická a mariánská. Dlouhý čas strávila v usebrané modlitbě před nejsvětější svátostí oltářní. Když se jako právě 12-letá dívka rozhodla zachovat si panenství, učinila to, aby napodobila nejsvětější Panu Marii. Láska k ukřižovanému Kristu ji vedla k uctívání jeho 7 bolestné matky. Milovala církev a byla duchovní spolupracovnicí římských papežů při rozvíjení a budování pokoje ve své vlasti i v Evropě. Pro její cnosti byla římskými papeži obdivována a uznávána a milována svatou Klárou, spolu sestrami i pražským lidem. Po smrti, kterou svatě přijala 2. března 1282, se jí po staletí dostávalo živého svědectví lidové úcty, kultu, a její svatořečení bylo vytrvale žádáno pražskými arcibiskupy, menšími bratry františkány, jejími občany, občany jejího národa. Bratr Albert se narodil ve vsi Igolomia v diecézi krakovské 20. srpna 1845 a byl pokřtěn 26. stejného měsíce jménem Adam. V téměř 18 letech se přidal k povstání z roku 1863 za nezávislost vlasti. Byl v bitvě těžce zraněn a dostal se do zajetí. Byla mu bez anestezie amputace
amputována levá noha. Po propuštění ze zajetí vyjel do Paříže, využil amnestie, která byla dána bývalým povstalcům, a v roce 1865 se vrátil do Varšavy. Zapsal se na školu krásných umění a další rok začal studovat v Belgii na inženýrské fakultě univerzity v Gentu. Po roce těchto studií zanechal a v roce 1869 odjel do Monaka Baviera. Od roku 1871 žil znovu v Paříži, krátce pobyl v Krakově a odjel do Mnichova studovat malířství na temnějších akademiích krásných umění. V lednu 1874 se vrátil definitivně do Polska. Po překonání bolestné náboženské krize vstoupil do noviciátu k jezuitům, ale ze zdravotních důvodů odtud musel brzy odejít. Do rukou se mu pak dostala řehole třetího řádu svatého Františka, která na něj silně zapůsobila. Byl získán františkánským ideálem a obdržel dovolení vstoupit do třetího řádu, kde přijal jméno Albert. Roku 1884 se usadil v Krakově. Při pohledu na morální a materiální bídu se rozhodl věnovat službě těm nejchudším a nejubožejším. Dne 25. srpna 1888, oblečen do šedého hábitu řeholních terciářů, složil řeholní sliby, a to před krakovským biskupem Dunajevským. Začal svůj apoštolát v městském útulku, ohřívárně pro bezdomovce, kde žil společně s chudými. S pomocí některých dalších spolupracovníků založil novou řeholní kongregaci, která pak měla dvě větve, mužskou a ženskou, zasvěcenou službě těm nejpotřebnějším. Kongregacím dal bratr Albert jméno třetího řádu svatého Františka, služebníci chudých. Po příkladu svatého Františka odmítl kněžství, kterému bylo navrhnuto krakovským biskupem. Svým řeholníkům odkázal svým příkladem i slovy maximální chudobu. Jeho je vybídnutí. Buďte dobří jako chléb, ze kterého, když je položen na stůl, si mohou posloužit a vzít všichni ti, kdo mají hlad. Zasažen těžkou nemocí, zemřel v 71 letech 25. prosince 1916. Ještě dnes sestry Albertinky v Polsku vykonávají obdivuhodné dílo lásky a pomoci. Bratr Albert byl blahořečen vaší svatostí v roce 1983 v Krakově. Summi pontificis et flagitatu iuvatem memet ipsum exhibidas modo questiones suscipere is denque convenienter ad sue sanctitatis mentem reddere responsum. Dum enim omnium odie oculi et animi in nationes et dilectissimas communitatesque ecclesiales Europae orientalis coniciuntur simili prorsus studio ac fervore Ecclesia Mater, edita ibidem santidadis Christiane exempla, tum antiqua, tum recensiora, luculentere che stollere contendit. Beata Agnes de Bohemia, solis ed eo per difficultades plures devo vere studens, tandem et cenobio suo pragensi, catholicam et religiosam vitam, mirum quantum universam per Europam provexit, fama ipsa caritatis sua in deum ac proximum, nec non admirazione communi pietatis abscondide, publicegue fidelitatis erga petri sedem, cum familias simul religiosas conderet ad egrodantium curationem diviniqui cultus celebrationem. Albertus Adamus Kmielowski, singularem pingendi facultatem posponens sollicitudini et cure impauveres, uti sodalis terzi ordinis franciscalis, congregavit in Polonia participes et consortes suorum sublimium propositorum, quibuscum hospitia passim excitavit, atque amantissime administravit,
pro neglectis ac relictis genis hominibus omnium generum et ordinum. Festina tigidur merito sua sanctidas, dignissimos sane os beatos, videlice tagnetem de Bohemia et Albertum Adamum de Cracovia, in album iancelidum santorum odie referre, quon empe vehemensius ipsi ad congruam imitatione malici antepastores fidelesque nostri temporis, presertim in caridalis evangelice ac justitie vere perseguendi soperibus, et equo clarius eodem tempore exornente ecclesialem credentium communitatem, novo quodam eogue conspicuo sanctimonie perennis specimine. Ut audem celestium sibi coortium presidia adsint, gravissimum unc ecclesiae universae actum completuro, obsecrat beatissimus pater presentes nos omnes, ut communi pietadis ad affectu, preces profundentes supernam illuminationem, Dei pare Virginis Mariae omniunque santorum intercessione, efficaciter impetremus. Budou následovat litanie ke všem svatým. Flectamus genua.
Sancte Deo.